Tak, jdu natočit další video ze Skitty Teacher. Tady mám ještě poslední 2 pranky. Co? Počkat, lidi, vy už jste tady? OK, tak vás zdravím. Dneska si v tomhle videu uděláme poslední 2 pranky. Stick to a Pie a Romantic Disaster. No a bude to konec tady té další kapitoly 2023 zima. No a dejte like, odběr, zvoneček, děkuji za sledovanost. Já to nebudu okecávat, pojďme dát 2 lajky a jdeme na tenhle level. No prostě musíme dát do prostě něco s klackem a dortem. Jak bych to vysvětlil správně. OK. No někam jde. Jo, má chuť na... Hele, dort. Jak to jí? Zase tam ti lidi. OK, lidi. Tak tomu jsem teda nerozuměl moc. Ale hele, můžete vidět, že už je tady sníh. No a co máme dělat? Něco s jejím dortem, ale to je asi jasný. Já se jdu podívat do kuchyně. Co bychom s tím dortem... OK, lidi, no tak to nám to teda začíná fakt hezky. Jdeme na to znova, lidi. Nebudu to vzdávat. Tak, lidi, tentokrát už budeme opatrní. No a radši půjdeme třeba nahoru. Půjdeme se podívat ještě do kůlny. Protože tam by mohlo něco být. What? To je tady to, jak bylo v tom Halloweenu. Divný, buď je to tam chybou. Tak lidi, půjdeme po žebříku takhle nahoru. A tady už nám to ukazuje, že máme najít nůž. Už zase, co všichni mají s těma nožama. Tak, tady teda nic nemáme. OK, ten bude v kuchyni, ale já si to ještě tady radši prozkoumám. Sakra, ne, ona teďka jde z kuchyně tam ven. Tak to můžeme jít do kuchyně. A tady je nůž, lidi, výborně. Co máme dělat dál? Tady má ten... Nice, lidi. Jo, a teďka musíme... Tam bylo stick a stick je klacek. Takže budeme muset najít nějaký klacek. Tady nás minule chytila. Lidi, ale klacek by mohl být jedině na zahradě. What? Co to tady je? Super lepidlo, to je tohle, lidi. A vůbec nevím, co s tím mám dělat. Tak počkat. Nemám to dát do toho dortu? Já si myslím, že jo. Ale ona je teďka v kuchyni, což není úplně dobré. Tak bychom si asi počkali. Nice, ona jde z té kuchyně. Super. To se jako nevšimla toho dortu? To je jedno. Nice, lidi, sem dáme lepidlo. A teďka ten krém. A co mat? OK, lidi, no tak to skončilo docela rychle. Nice. Doufám, že se nám ten prank podaří. OK. Jo, lidi, v tom je to lepidlo. A ono jí to zalepilo pusu. A oni si ještě vysmějou. OK. OK. Nice, lidi, yes. Dali jsme první prank, teda dnešního videa. No a ten jsme teda dali docela rychle, což jsem teda nečekal. No a my jdeme rovnou na další prank. Ale když mi to tam psalo něco s klackem, tak je to... Musíme zmrazit něco... No to je jedno. A lidi, jo, já vám to pak řeknu. Zase sedí v tom obýváku. OK. No to je hodně vyzdobený. Už tam zase okolo ty děti. No a lidi,
schválně, jestli si toho z vás všiml někdo jako já. Všimli jste si, že ta zlá učitelka nikdy nemá pračku? Já jsem si toho teda všimnul. A co vy? No, pokud ano, tak napište do komentářů. Dobrý, nevšimla si nás. Já to prozkoumám tady nahoře, protože by tady mohly být nějaké věci. Tady nic není. OK. Tady je koupelna. Taky nic není. Něco by mohlo... Jo, lidi, to bude tady, je ten Valentín. OK, lidi. Já tady máme najít nějakou... OK. Tady nic není. Lidi, není... Co je tohle? To je nějaký... Jo, to je hadice, aha. Co dělá s hadicí to teda upřímně? Lidi, kde je? Aha, ona nás viděla. Lidi, rychle sem. Snad si nás nevšimne. Dobrý, nevidí nás. Výborně. No tady nám to ukazuje, že musíme najít nějaký ručník nebo něco. OK. No tak to se nás teda nevšimlo moc. A co tady máme najít, lidi? To teda nevím. Ještě to tady prozkoumáme. Tady to je, lidi. Nice. A teďka musíme najít spoil. Co je jako spoil? Kde je ta učitelka? Ona je tamhle. Kam půjde schválně? Ona jde dolů. Dobrý, nevidí nás. Já to tady radši projdu. A půjdeme do kuchyně, protože tam by mohlo být něco. A taky, že něco tady zajímavého je. OK, a co teda máme dělat? Nějaký spoil, ale já vím snad, co je spoil. Já se jdu podívat, jestli to nemá být něco s tou ložnicí. Nice, lidi. Tady máme něco... Jo, její deku. OK. Máme dát vodu. Tady je kohoutek, lidi. Nemáme to dát k tomu kohoutku, nebo halo, tady. Co máme dělat, lidi, já vůbec nevím. Bez tak někde venku bude zapínač vody, já se jdu schválně podívat. Jestli to náhodou takhle nebude. Prosím, ať to tam tak je. Opatrně. Dobrý, tady je ten neviditelný balkon. A tady je to dobrý, že jsou vidět i nohy, ne jako třeba v Ice Creamovi. OK, lidi. Tady to je hodně teda těžký prank, nebudu kecat. Tady je ta past na medvědy. Tak. Musíme dát vodu do postele. A jak to asi máme udělat, to právě taky nevím. A nemáme něco, prosím, pro aspoň najít nebo něco? Halo? Tady nic není. Tady nice, lidi, dobrý. Tak, lidi, dáme sem tohle, dobrý. Super, nice, to se nám podařilo. No a teď to máme dát do té postele. Výborně, lidi. Nice. Tak tenhle prank se teda doufám, že se povedl. Že tam jsme neměli dát tohle zahodíme. Hele, jak to tam spadlo úplně nádherně. Když tak už víme, jak na to. Hej, jak jdou za ruce. Tak. Co?
Ona se zničila postel. Zlá učitelka umrzla, lidi. OK, lidi, tenhle prank se taky povedl. No a nechápu, kdo by skákal do postele. OK, to je jedno, další kapitola je za námi. A další vám i hned ukážu. A tam jsou jenom 3 pranky, takže bychom to mohli udělat v jednom videu. A je to Glamour Gala. Tady tyhle pranky, třeba ten poslední vypadá zajímavě. OK, to dáme jindy. Mějte se hezky a zatím čau.